Pomsta je sladká. Je tady pomsta a na telefonu už čeká Vendula. Vendulo, ahoj. Ahoj, to je Vendy. Tak s čím ti můžu pomoct? Prosím tě, jsem hrozně naštvaná na svýho chlapa. Jmenuje se Arnošt a už rok je bez práce, vůbec prostě nemá zájem si najít práci, měl možnosti pracovat, ale strašně mu vyhovuje to, že ho živím a už prostě mě to nebaví, nechci ho živit a hrozně bych chtěla, aby jako prostě za mě se pomstil, protože to nejde takhle dál. To tě chápu. Tak něco zkusíme, vydrž na telefonu, jo? Jasně. Dobrý den, to je Arnošt. No, jasně, jasně. Podívejte se, Arnošte, vy prej scháníte teďko práci, je to tak? No, něco scháním, no, chtěl potřebu práci. Takhle, jeden náš společný známý, no, ono to je jedno v podstatě, ale já bych takhle pro vás měl brigádičku, co vy na to? Jo, brigádu, jo. To já bych spíš posílal něco stálýho, brigádu asi ne. No, podívejte se, když se osvědčíte, tak proč ne, ale na rovinu, jde o noční šichty. Když já to nemám od doktora dovolený, když já jsem slabý na srdce. No jo, takhle. A podívejte se, chcete vůbec pracovat? No dobrý, kdyby to nebylo nutné, tak abych práci nepotřeboval, že jo? Ale aha. To znáte to, ne? Ale helejte, jako tady byste se moc nenadřel, jo? Jako je teda možný, že občas budete pomáhat s bílým masíčkem, jo? Ale to tak jako všechno. No, s masem, jo? Jako já nesmím tahat těžký věci. Takhle, no. Počkejte, já myslím holky. Ty jsou hubený a lehký, to se nebojte, jako. Holky, jo, no. Jako, tak to nechápu moc dobře, o co se jedná. Podívejte se, prostě byste hlídal moje holky a kdyby třeba přijeli Poldové prostě na to místo, kde by se to dělo, tak jako normálka ji čepnete a budete s ní zdrhat. Ale víte co, tohleto se stává jednou tak jako za pár měsíců. No, moment, počkejte, jaký holky se jedná? No, tady u mě v podniku. O moment, tak to jestli jsme si dobře rozuměli, tak to se jedná o bordel, vy jste vlastní bordelu? No takhle, řekněme, že to je slušný podnik, jo? Dám vám bůra na týden prostě. Bůra, jo? No. Ale to bude i s naturáliema teda v tom případě. Počkejte, jako vy myslíte jako si nějakou vyzkoušet, jo? Nebo? No tak samozřejmě, jako nebudu za 5000 dělat volak někomu, tak... No, počkejte, to jste mě docela překvapil, já myslel jako, že jste ženatej, ne? No jasně, ale jsem chlap, ne, tak jako co si budem nalhávat, jako když budu dělat bordelu s krásnýma ženskýma, tak jako očekávám... Já. Jako takhle, vy byste to teda jako vzal jako jinak, jo? A co na to žena jako vaše? No tak o moji manželku nemějte strach, to já se nějakou vyluvím, budu dělat ve skladu na noční a myslím si, že s tím nebude problém. No a vy si myslíte, že vám to doma projde? No proč by mi to neprošlo, proč mě milo jiných věcí, moje manželku tu mám úplně, no... A mám ta okolo prstu, prostě tam mě zbaší úplně všechno. Fakt? No samozřejmě. A nastoupit můžu kdy? Bylo by nejlepší, kdyby začal co nejdřív, ne? Peníze potřebuju. No to, tak to můžete třeba hned? Pomsta je sladká. Teda Arnošte, já jsem v šoku, jako. Co to má znamenat tohleto, jako ty si myslíš, že jsem úplně blbá, nebo co? Já to nechápu, co tam děláš, prostě co to znamená, proč je voláš ty, jako... To znamená jediný, zvedni svůj z mýho gauče, zbav si svých pár švestek a vypadni z mýho bytu i z mýho života. To snad nemůžeš myslet vážně tohle, to je jako myslím vážně. To tě s tím odpoledne v tom bytě najdu, tak zavolám bráchové, on tě z toho bytu vyrazí. Jako... Prosím tě, Vendy, neblázni, ty lidi, já tě miluju, chci být s tebou, já nikomu jiného nechci práci, se najdu, se, jako... Vypadni z toho bytu, vypadni z mýho života, že mají parchat hnusnej, ty už, prostě ne. Vendu, neblbni, prosím tě. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.